Tak právě jsem někde za Božkovem. Největší chcaneč už máme za sebou. Jen tak jako lehce krápe a doufám, že zachytím nějaký blesk. Ani nevím, proč to točím. No ale uvidíme, minimálně ten výlet za to stojí. Jelikož nikdo nechtěl jít se mnou ven, žádný kamarád ještě nešel, tak jsem si šel sám. Jako blázen. Bouřka už docela pomíjí, no. Ale ten výlet vážně stojí za to. Já tamhle akrát vylezu ještě vejš a uvidíte sami. A tak zatím. Je louka, jako blázen. Tamhle někde bude Letkov, tady bude Božkov, tady je dřevo a tady máte Plzeň. Mám přiblížit, hodně byly tamhle blesky, možná něco chytnem. Táhle nic, vlezem. Je krásný pařez tady. Voda nějaká. Tak hlavně co tady je, nějaký lom, nebo nevím. Vidím to poprvé. A asi tam moc známý ani nebude. To sem je docela složitá. Původně jsem chtěl vylít tam za ten les. Na největší bod. To je takový druhý největší, ale sem to stačí. Jelikož mě celou cestu dělila řeka až do teďka. Tak bych mohl jít přes les, ale o sebe nějak moc nechce. Přece jenom jsem městským, že jo? Ale máme i cyklistu, takže se najde nějaký blázen, který vyleze ven. To zaměříme. A cyklista. No, ale bohužel blesk asi nezaměříme. Musí to hodit jednou za X. To nedá čekat. Takovej pětižlík. Chcete lepší kvalitu příště. Kontrolujeme. Žádný blesky. Třesky blesky. O. 3minutový. A žádný blesk. Tak jsem měl kouknout na krásný smog Plzně. Jestli bude vědět. Z těch komínů tamhle. No. Spíš vypadá, že to je z toho a ne z toho deště. Temná obluha. Teď byla doslova dark side. Temná strana. Blížil se konec světa. A já ho přežil. Jako jedinej. No tak, nějaký blesky. A tam už začíná být docela pěkně. Zajímavý pohled. Travička. Možná byl zajímavý bydlet, jsem koukal, že se tady jde docela krátce. Tady možná pár chat. Kousek od Plzně. Do centra je to 10 minut. No 10, možná 20. Jako nejřidič to nevím. Každopádně už asi půjdeme zpátky. Takový mám pocit, že už blesky nebudou, že už to bude jen takový čurání. Taková krásná cestička tady vede, to můžu nahrát z nudy. Třeba sem příště trefím, až bude pěkně. Musel by to být třeba zajímavý výhled při východu nebo západu slunce. Takže pro romantické páry úplně ideální místo. Bych mohl dokumentovat cestu, aby někdo mohl jít podle videa. Je taková zvláštní stráň. To za chvilku ukážu. Ale máte i dva baráky. Bude mít dostatečně paměti? Snad jo. Aby to potom pohletil ten Facebook.
Facebook. Ani nevím, jestli to je nějaký uzavřený areál, tady je náznak nějakého plotu. Tamhle je jakási brána, ale nevím vůbec k čemu. A tady se něco dělá, staví, kácí se tady dřevo zřejmě. Bagry jsou tady. Netuším. Opravdu zvláštní místo. A vlastně tamhle ta žlutá tečka nahoře, já ji zkusím zaměřit. Tam jsem měl v plánu dojít úplně původně, ale jestli dojdu k té řece, tak uvidíte, že jsem to neměl jak obejít. No, tak impulzní reakce mě dohnala sem, tady taky není špatný. Krásný. No. By třeba vylezl sluníček, aby mohla být třeba parádní duha, ale mám pocit, že už dneska nic svítit nebude. Už se bude jenom vypařovat a vypařovat. Ale zajímalo mě, jaký lidi tady bydlí. Že si schovávají místo pro sebe. Ideální místo třeba pro obchod a biznis. Protože je to podle mě místo, kam se bude Plzeň rozšiřovat. A tady je samozřejmě orná půda, která když by se skoupila a časem by se výjimula z orné půdy a byla na prodej, nebo minimálně majitel, který by to měl, tak by mohl postavit paráky a prodat za dráž. A máte biznis. Ale řekl bych, že to už bude někomu patřit. To si najděte v katastru. Na každém úřadě by vám měli sdělit, nebo měli by mít mapu, co je zabraný a co ne. Takže, jestli máte peníze navíc, tak to klidně udělejte. Já si potom časem tady možná baráček koupím. Jsem rozený Plzeňák a z Plzně se asi jen tak nehnu. Když už tak do ciziny. Ostatní města, no, jsou přehlcený. Plzeň je nějaký docela velká, přehlcená, ale má své kouzlo i v podsvětí. Tak jdeme zpátky po té cestě. Zatím teda asi stopnu video, nebo aby ta cesta byla krásnější. Děláme to v hlavních bodech, tamhle bude ta brána, nebo ty brány. Tak zatím. Teď jsem chtěl zaměřit na ty domy víc. Je opravdu zajímavé místo na bydlení. Krásný. Kousek od všeho. Na Kráci a je tady rozhodně klid. Tamhle je ta řeka dole, jestli tady bude odsaď vidět. A tam mi křížila cestu celou dobu. Tam bude časem i vodopád, jestli se k němu dostanu. To jsem takovým divným lesem. A tady je ta brána. Já jenom doufám, že to neuvidí, že to někomu patří, že to neuvidí majitel, no. Tak co, aspoň to má dokumentovaný. Jak to tady vypadá, když prší. Doufám, že to nebudou nějak nikdy uzavírat, ale vypadá to, že jo právě. Bylo to aspoň takováhle krátce. No tak se nedivím. Ale to vážně vypadá zajímavě, ten barák. Ten má terasu. Dole, jak má tu kamennou. Pod tím má tu řeku a tam taky výhled na celou Plzeň. A nemusí být zajímavý vidět potom o Silvestru třeba ohňostroj. No, opravdu zajímavý. No, tady vede cesta. Tu cestu se dostanu tady té louce okolo k barákům. Jsou tady jaký asi 2 nebo 3 malinký. Já se omlouvám, došla mi paměť. A jsem mi docela nasranej. Protože jsme prošli další bum bum blesky, který jsem vlastně chtěl původně zachytit. Takže jsem musel smazat nějaký film a nějaký to porno. Jak jinak. No, začíná se to rozprchávat. To bude zajímavý. Nejlepší na tom je, že vlastně teďko není vůbec kam jít. Takže budu někde mokrej, schnout. Ale fakt mi to za to stálo. Běžný, takhle. Ale dokument nevím dál, cestu. Mojí, zvláštní. Začíná se mi to zamlžovat. To není dobrý. Protože mi i z toho, jak je to mokrý, blbne mobil. Ale tak, koukám, že docela dost vydrží. Ačkoliv teda by neměl být vodotěsnej. Mám Samsung S3 mini,
jenom. Ale pro lidi jako jsem já stačí. Naprosto v pohodě. Chovám takhle pod čepici a bude to. Asi dojdu jenom k silnici, to bude asi nejlepší. Tady okolo mý cestu 12 z Plzně, směr Božkov a potom vlastně z Božkova z Koneční, tak se budu dát jít pěšky přes takový zábavný fitpark, co je tam za Božkovem kousíček až nahoru. A nebo můžete jít pěšky jakoby směr Letkov a Tymákov a Starý Plzenec, případně Ejpovice. A vlastně někde v půlce toho kopečka, tak najdete odbočku sem. A tady už z videa se nějak zorientujete snad. No, to je nějaká firmička na přechodné stavby. Vůbec nevím, co to znamená, zaujalo mě to. Pro přechodné bydlení. Výstava a provoz budov pro přechodné bydlení, přesně SRO, provozovna. A vlastně, jestli chcete přímo adresu, než bych jim dělal reklamu, ale tak nějak zhruba byste věděli, takže my jsme momentálně Plzeň Božkov. A je to provozovna 1, Bukové 635/15. Tak máte i adresu. Takže to už je Božkov nahoře. Jsem nevěděl přesně, kde jsem, je to někde na pole mezi, takže ještě stále Božkov do křižovatky. No, jak začínám být docela mokrý, čepice už ani netěsní, takže aspoň koupil zadarmo, pozitivní přístup, to je to hlavní. Tak, my se nahráváme, no, teď tentokrát opačně, bohužel nemám tolik paměti a hudbu už mazat nebudu, teď mám nejvíc, z 8 GB mám takových 6, každopádně už jsem došel, to docela leskne. Každopádně už jsem došel na tu hlavní silnici. Teď takhle jezdí 12, vypadá zbývá pár sekund zřejmě. No, tady je takový ten veliký baráček, já to nevidím. Sakra. Každopádně jezdí sem 12 z Letkova a jmenuje se to Bukové. Tak dáme s tím selfie. Jízdní řády. A koukám, že já dolů budu muset asi pěšky. Takže já se loučím a tady.